Mé jméno je Tereza Bučková. Možná jste mě zahlídli u České spořitelny, protože jsem tady jako promo akce u České spořitelny, protože oni mají zdravé finance a umožnili mi vlastně takhle povídat s lidma o raw food. Jedna věc je, že vám řeknu teda o tom svém příběhu, co tady jste viděli, že teda mám tu proměnu. Jo. A zároveň bych vám tady chtěla říct nějaké zkušenosti i co se týče menstruačního cyklu ženy, protože tam došlo taky k velkým změnám a myslím si, že strava a celkově naše psychika má velký vliv právě na cyklus ženy. Myslím, že to ocení i muži, protože ty si vždycky myslí, že, že máme problém, že jsme vlastně, že se mění v takový vlky. Ale zároveň i budu mluvit lehce o menopauze, ačkoliv s tím nemám vyložené zkušenosti, tak vzhledem k tomu, že se k tomu v tom pohybuju už 13 let v té výživě, tak vidím, co dělají ostatní lidi, kteří mají právě velice snadnou menopauzu, málo přibírají nebo nepřibírají vůbec a v podstatě mají jakoby klidnější průběh, co se týče návalu, horka a tak podobně. K tomu se dostanu potom ke konci, nicméně začala bych teda tím, že bych začala ten svůj příběh vyprávět a ten se vlastně skládá z toho, že jak jsem tady ukazovala na té fotce, před 13 rokama jsem se tak jako rozhodla, že bych začala experimentovat a to upozorňuji, že jsem do té doby se trošičku třeba i veganství a takovýmhle věcem téměř posmívala. A vlastně mi to přišlo takový jako skoro padlý na hlavu, nebo prostě příliš extrémní, nic pro mě. Já jsem byla takový jako gurmán a rozhodně vůbec ne tímhle směrem. Rozhodně moje odpověď není veganství, ačkoliv mnoho lidí se to s tím asociuje, ani to není vyloženě jenom raw, protože raw je taková dnešní moderní verze vlastně přírodní hygieny těla, což je vlastně živá strava. To je něco maličko jiného než raw, to je jako live food v angličtině. No a zároveň, co se týče veganství, tak jako ano, určitě rostlinná strava není jako podle mě od věci, ale není potřeba 100%. Jde o to, že my potřebujeme vědět něco o kvalitě potravin. A jakože já jsem právník přes potraviny, tak bych vám ráda i řekla něco o té kvalitě potravin. A co byste třeba mohli i vy zařadit do svého jídelníčku tak, aby vám to bylo blahodárné pro vaší osobu. Samozřejmě každý jsme trošku jiný, takže to je to, co já učím svý klienty, je, aby poslouchali sami sebe. Začala bych tím, co se teda odehrál před těma 13 rokama. Před 13 rokama já jsem teda začala takhle experimentovat a zejména kvůli svý mamince, protože ona má roztroušenou sklerózu a je to prostě celkem zákeřná nemoc. A já jsem chtěla studovat medicínu, tam jsem se sice jako i hlásila, nakonec jsem skončila na právech, protože jsem dopadla hodně dobře na právech, tak to nějak bylo osudem daný, že jsem šla na práva, nicméně taky mi to bylo osudem daný, že jsem potom šla na přírodní medicínu. Takže myslím si, že nějak jsem se k tomu dopracovala. Každopádně na sobě jsem to testovala, abych pro maminku měla nějakou odpověď, co teda dělat jako lepšího. No, chtěla jsem studovat neuropsychologii, ale zjistila jsem, že ona ta odpověď je mnohem jednodušší, než mnozí si myslí, a to nejenom na roztroušenou sklerózu, protože jak jsem tady chtěla zmínit, je to vlastně problém celkově výživy a psychiky a mnohem ještě víc věcí, jako jsou třeba vakcinace. O vakcinací se tady budu zmiňovat jenom málo, protože si myslím, že každý si musí udělat vlastní názor. Nicméně určitě bych doporučila třeba si přečíst i alternativní zdroje, jako je třeba Rozálio, což není úplně alternativa. Ono to slovo alternativa já nerada používám, protože vlastně pro mě je to celkem přirozenost. No nicméně rozalio.cz, nebo pokud umíte anglicky, tak Generation Rescue a tak, který vlastně mluví o autismu a o těchto všech dopadech na vakcíny. Samozřejmě problém vakcín není jenom možnost autismu, ale i mnohem víc věcí. V tom strava také pomáhá, ale není to jediná odpověď. Musíme si uvědomit, že strava ano, je strašně důležitá, ale není to rozhodně jediná odpověď. Takže co jsem začala dělat? Já jsem v podstatě začala takzvaně googlit na internetu a začala jsem to zkoušet na sobě, doslova pokus omyl. No, nedoporučuji tuto metodu, nicméně moc mi to jako ukázalo. No a já jsem samozřejmě nějakou prostě náhodou, nebo jak to nazvat, narazila na raw food a začala jsem, než mi to přišlo strašně vtipný, ale já jsem měla ráda ovoce, zeleninu jako přirozeně. To říkám, a proč ne? Tak jsem s tím začala jako experimentovat a začala jsem trošku koketovat i jakoby s klasickým veganstvím, což je v podstatě hodně i soji. Já osobní názor na to mám takový, vzhledem k tomu, že se věnuju kvalitě potravin, že soja rozhodně není
nejlepší potravina, kterou můžeme zařadit do jídelníčku. Proto většina veganů, byť jakoby třeba mají pěkný nápad, jakoby nejí zvířata a tak, tak si myslím, že nejsou na to úplně nejlíp zdravotně. A to z toho důvodu, že většinou jí hodně pečiva a soji, a to rozhodně nepovažuji za nic, jakoby nejzdravější forma, kterou můžeme do sebe dostat. No, a já jsem teda začala takhle s tím koketovat, teď jsem ještě byla v cizině a tam do mě, samozřejmě já jsem spolupracovala s doktorama a ty mi dávali další informace. Ještě upozorním, že já jsem vlastně tuto nemoc měla od malinka a to nejenom jakože tuto nemoc, ale ono to začalo takovýma klasickýma projevama jako častý nemoce, angíny a tak, což vlastně je nedostatek imunity a měla jsem alergie, astma a podobně s tím, že já jsem se narodila s nitroděložním tělískem. Takže už takhle jakoby jsem takzvaně byla zakovená z toho tělíska a to je právě to, že my nikdo nevíme, když se narodí ty malé děti, kolik toho už mají od rodičů. A o tom já tady chci taky hovořit, to se jmenuje epigenetika. To je vlastně, že když máte dvě dvojčata, tak to jedno dvojče, když se stravuje nějak, má nějaký výsledky, když to druhý se stravuje jinak, má jiný výsledky a pak je třeba prohodí a ono se to zase změní. Takže jinými slovy, ty naše takzvané geny a ty poškozené geny, co by tady taky bylo řečeno, můžeme krásně měnit. No a jak se dají měnit? Dají se mít samozřejmě i psychikou, ale i kvalitní výživou, protože chráníme ty buňky. Jo. A já jsem vlastně v té Francii, což tam se mi to nejvíc jakoby objevilo, začala trošku se zajímat o stravu ve smyslu různých alternativ. Vydržela jsem třeba u toho měsíc, pak jsem zkusila jinou, dokonce jsem zkoušela tu Atkinsonovu, což hodně sladidel a podobně není rozhodně taky dobrý, protože já to řeknu na rovinu, já bych si vždycky držela toho, co je nejvíc příroda. Tak jako to dělají naše babičky, proto vlastně i dneska ty chovy, který máme jakoby chovy dobytka a podobně živočišní výrobky, tak mají úplně jinou kvalitu než dřív, protože dřív to bylo na pastvě, páslo se to a má to mnohem víc omega-3 masných kyselin a jiných vlastně hodnot, který to naše tělo potřebuje a nepřekysluje to tolik to tělo jako člověk, který v podstatě jí konzumní živočišní výrobky, to znamená sojou z 80% živený, nebo alfa-alfou, to znamená vojtěžka a tak podobně. Nebudu moc tady rozebírat genetické modifikace, sice je to moje práce diplomová a bakalářská, co se týče právního hlediska, pokud by vás to zajímalo, klidně taky zodpovím tu otázku. Já se na to nekoukám jenom z pohledu medicíny, ale i z pohledu patentového práva, což je vlastně dneska problém toho, proč zejména kvůli tomu jsem proti genetickým modifikacím, protože vlastně to omezuje tu svobodu. Ale kdybyste se na to chtěli zeptat, klidně se ptejte, ale každopádně já bych se ráda vrátila k té výživě, aby jsme se drželi tématu. Takže co jsem vlastně udělala je, že začala jsem zařazovat tyto potraviny, začala jsem experimentovat s kvalitou potravin a v té době jsem kvalitu potravin ještě moc jakoby neřešila, spíš jsem řešila, jaký jídlo jíst, aby mi bylo líp. A zjistila jsem, že ve finále se dost mýlím, protože ono to není o tom, co jíte jenom, ale jak říkám, tu kvalitu. Jo, ale to jsem si musela přijít až jakoby časem na to. No a co se týče těch sladidel a tak, tak jinými slovy je to E. coli bakterie, která vykálí vlastně ten aspartam a oni, to byl normálně jed a oni zjistili, že je sladký. Jo, takže takhle natvrdo vám to řeknu. Rozhodně byste to asi v těle nechtěli. Když už teda, tak jste vy a ještě bych doporučovala tu, kterou si doma vypěstujete, protože ta, co je na trhu, taky není úplně nejšťastnější řešení. Ale rozhodně je to asi lepší než aspartam, asi tak. No a začala jsem experimentovat, zařazovala jsem ovoce, zařazovala jsem kvalitnější živočišní výrobky, pak jsem postupně přicházela na to veganství, to mi taky úplně nesedlo, tak jsem se zase vracela a takhle jsem s tím si hrála. No a pak jsem zkoušela takový ty jako monodny, že jsem si třeba vzala ovoce, celý den jsem jedla jeden druh ovoce, to mi poradila doktorka, aby zjistila, na co reaguju a na co ne, aby se poznala sama. A to je vlastně to, co ukazuju těm klientům, že každý máme odpověď v sobě a vy potažmo i možná trošku tušíte, jako třeba já teďko mám, proto se tak trošku kroutím, protože mám zánět v nervu, protože jsem se trošku přepracovala, takže ani strava není všelék, ale rozhodně mě drží, protože jinak by se tady svíjela, protože nemám v sobě žádný prášky. No, takže, co jsem chtěla říct, že každá potravina na nás nějak působí a to tak, že na bázi, samozřejmě nutriční, to asi každý zná, že jo, protein, cukr, minerály, vitamíny a fitonutrienty a pak na bázi
vibrační nebo frekvenční, nebo jak to nazvat, to znamená příklad, když byste celý den jedli třeba jenom jablka, tak se cítíte velice lehce. Někoho to může i jako, nemusí se cítit úplně nejlíp, že je takový moc odlehčený. To samozřejmě je spojený s psychikou a tam většinou to odkazuje, tam, kde se necítíte nejlíp, je většinou nějaký problém. A neznamená to úplně a priori, že máme jít od toho pryč, ale znamená to možná, že se na to máme podívat. No a kdybyste právě vedle toho potom srovnali druhý extrém, a to je třeba vepřoknedlo s lopokrym, když si dáte opravdu toho hodně, tak jste takový unavenější, tak je lepší, abyste se nacítili a když vlastně jste unavený, tak to nechcete jíst, když potřebujete nějaký výkon. Jo, takže třeba přes den, co já dělám, je, že ráno si dám, samozřejmě já jsem gurmá, takže si dopřeju i green smoothie a nějaký ovoce, co prostě mám ráda po ránu. V poledne, jak kdy, někdy mám salát, když se můžu zastavit trošku a saláti, myslím, že třeba mám špagety s rozmixovanými různými dipy, takže jakoby salát, ale v takový gurmánský podobě. Někdy mám jenom ovoce, někdy mám tyčinky, někdy mám u sebe krekry a koupím si jenom k tomu nějakou zeleninu, protože záleží, jako co stíhám zrovna. No a samozřejmě mám i svačinky takový, co mě tak jako láká, co někde objevím. No a k večeři já teda miluji sushi, takže já jako si vybírám kvalitní sushi a dělám si takový rolky ze sushi. No a to jsou takové jako moje verze, ale samozřejmě každý jsme někde jinde, takže co já doporučuji je zařadit třeba jenom obyčejnou snídaní jinak. A to v podobě toho, že si uděláte třeba green smoothie, to nevím, jestli víte, co to je, víte trošku, tak to je, že vezmete ovoce, třeba banán, a přidáte do toho další oblíbený banán, proč? Protože tam, tam je rozpustná vláknina a ta vláknina vlastně působí krémově do toho smoothie, chutná to tomu člověku. Přidáte si i třeba nějaký datle, pokud nemáte nějaký diabetes a podobně. A přidáte si do toho oblíbený ovoce, ať už je to nektarinka nebo něco jiného, jahody. Já třeba v zimě ráda jim bobule, takže mimochodem v latině se to jmenuje vakcínum, což už mimo jiné určitě naznačuje název, čemu jsou tyto bobule dobré, vakcíny, že jo. A samozřejmě snažím se zařazovat, když můžu v sezóně, i divoký rostliny. A to je třeba kopřiva, pampeliška a podobně. Pokud někdo nechce jíst takovýhle věci, respektuju to, nicméně naše babičky to přirozeně zařazovaly do jídelníčku, takže určitě je dobrý to tam zase vrátit, protože vlastně, když se dneska jde koupit špenát, tak to má úplně jinou hodnotu než dřív. Takže tyhle ty jako divoký rostliny, pokud je máte z čistého prostředí, jsou asi to nejlepší zelený, co můžete jíst. Nicméně, každý má jinou chuť, musí se na to člověk zvyknout. A vlastně do tohohle toho smusíčka hodíte buď špenát, to je ta klasická verze, samozřejmě se snažíte najít ten nejlepší kvalitu, kterou máte okolo sebe. A nebo tam hodíte i kopřivy a jiné věci, jo, který vlastně vás osloví. Pampelišky, pozor, na to jsou trošku hořký, pokud nejsou mladý. Jo, takže asi tak. No a vlastně vy, když tam budete tohleto přihazovat, rozmixujete to v kvalitním mixéru, tak ono to chutná jako to ovoce. A vůbec vám to nebude vadit, že tam jíte to zelený. A takhle přirozeně do sebe budete dostávat víc a víc toho zeleného, což je něco, jako kdybyste jedli chlorelu, ječmen. Já dokonce mám dobrý odštěvňovač, že abych nemusela vyhazovat peníze za ječmen, který navíc často je plesnivý, tak to prostě projedu džusrem v obyčejnou trávu, protože veškerá tráva, která je u nás, je jedlá. Takže trávu projedu džusrem, přidám k tomu jablíčko a mám z toho výborný drink. Já se omlouvám, občas přicházím na angličtinu, protože tady mám snoubence, který je Američan, ale jinými slovy, chtěla jsem říct pití. Takže mám z toho výborný pití, trošku si to většinou ředím vodou, aby to nebylo tak silný. Je spousta věcí, které bohužel jsou našim očím skrytá, a to je právě ta kvalita potravin, co se týče aditiv a co se týče prášku. Takže právě prášky syntetické jsou z petrolového oleje, často jsou tam právě takzvané ty šutry, takže to tělo to vůbec neumí využít. A další věc je, že co se týče minerálu jako takovejch, tak to tělo prostě, když mu dáte tu zelenou trávu, tak to úplně pocítíte, jako to nemusím vám ani vysvětlovat, to prostě pocítíte tu energii. No a další věc je, že samozřejmě je seznam i geneticky modifikovaných mikroorganismů, jako je lecitin, vitamín C, spousta takovýchhle věcí, které byste vůbec netušili, mám to na svých stránkách, když se tam můžete podívat, jsou v našich potravinách, zejména pokud se jedná o kukuřičný škrob,
a co ještě, sojový nějaký deriváty, nebo že jo, zejména fitness výživa, jestli někdo tady je, tak tohle všechno je bohužel zasažený tou genetickou modifikací a minimálně je to diskutabilní, ne-li možná i škodlivé. Proč možná i škodlivé? Protože většinou je to spojený s Roundupem, což je něco pro mě jako Agent Orange, maličko jiná molekula, ale je to hodně, hodně, téměř stejná molekula a vlastně to je použitý za vietnamské války na naše rostliny. A tohle se používá, je to už i na seznamu karcinogenu, že Roundup prostě není dobrý. Jenom tak pro zajímavost, je docela srandovní groteska, kdy vlastně ten, co představuje společnost Monsanto a jiný, tak on vlastně byl na jedné akci, kde vlastně chtěl říct, že teda Roundup je naprosto v pořádku a tak podobně. No a oni mu řekli, jo, že dokonce, že ho můžou i vypít lidi. A oni teda řekli, jo, tak ho chytli za slovo, dali mu to pití, no a on utekl z pódia, že jo. Takže už jenom to, jako by vám něco řekne. S tím, že jenom pro zajímavost je ještě u nás to na seznamu biologicky odbouratelných herbicidů. A domnívám se, že to rozhodně není pravda, minimálně je to klamavá reklama, což už je zase jiný příběh. Takže rozhodně se koukejte na kvalitu potravin, pokud můžete trávou živený věci, jsou mnohem lepší než i jenom bio. A jenom abyste pochopili, proč bio. Bio neznamená všechno bio, co máme na trhu, protože je tam i hodně bohužel, že to není pravdivý bio, ale neznamená to, že všichni to šmelej, takzvaně. Nicméně, co je potřeba si uvědomit, je, že je dobrý znát svý farmáře a podporovat je, protože je tam mnoho i nadšenců, kteří jsou si vědomi tohohle toho problému a třeba nemají značku bio, ale nepoužívají žádný chemikálie už od té doby, co o tom ví. Jo, takže ono sice to není jako nejlepší, ale oni nemají na to většinou ty malí farmáři na tu certifikaci bio. A od nich to vykupují úplně za směšné ceny, pak jim to narazí jakože bio a vy to máte za poměrně vysoké ceny. Takže jak to obejít je, v Americe udělali značku, myslím, že to jmenuje CBC, a snad to říkám dobře, nebo CBD, a to je vlastně značka, která je jako bio, ale undergroundová. A udělali to farmáři mezi sebou. U nás to bohužel je teprve v diskuzi, já doufám, že se to podaří. Oni říkají za 10 let, já doufám, že se mi to podaří dřív. Aby prostě tyhle farmáři o sobě věděli, aby ty lidi o nich věděli. Určitě tlačí na asociaci bio. Ty by o tom měli ligu pro bio výživu a tak. No a takže to trošičku k tomu tématu kvality potravin a budu pokračovat v tom příběhu. Takže jsem zkoušela další tyhle ty možnosti. Samozřejmě někdy jsem se napálila, někdy by bylo hůř, někdy by bylo líp. No a ještě do toho já jsem začala koketovat s tím, že budu vysazovat prášky. No a já jsem, jenom abyste měli představu, já jsem jí brala skoro 20 od malinka denně. Takže opravdu pálka, nejen jako, že to mý tělo bylo úplně samozřejmě tím zanešený, ale zároveň oni furt to rotovali, protože měli pocit, a zase máte něco, tak zase nový prášky a takhle. Jo, a oni samozřejmě řeší ty symptomy. Což není úplně odpověď, bohužel, ale prostě takhle to řeší doktoři. Já neříkám, že to je špatně, někdo prostě to má daný tak, že by mě třeba nepochopil na té přednášce a potřebuje to v tu chvíli, fajn, ale v dlouhodobém hledisku si myslím, že prášky rozhodně nejsou ideální řešení, aspoň ty, které máme momentálně na trhu. To samé vakcíny, já nejsem proti vakcínám, ale jsem proti kvalitě vakcín, které máme momentálně na trhu. Třeba už jenom v Německu je mají mnohem lepší. A právě to jsem měla i já jsem začala mít víc a víc vakcín, protože maminka mě chtěla ochraňovat, ona to myslela v nejlepším, ale bohužel jsem dostala víc a víc autoimunitních nemocí. Nebudu konkrétně rozebírat konkrétní vakcíny, snad jen pár, a to je třeba Gardasil, což je velice známý, co se týče čípku u žen. Rakovina čípku, říkám to snad dobře, správně technicky, tak bohužel každý je na tom víc a méně citlivej, ale zároveň se zjistilo, že mnoho z nich nejenže umřelo těch dívek, ale zároveň oni měli problém, že třeba byli neplodní a jiné věci. To se teprve ukáže časem, ale rozhodně stojí za to se podívat na nějaký takzvaný testimoniály, jestli mi rozumíte to slovo, protože není to malý množství a většinou se to nejvíc týká těch vakcín, které jsou takzvaně moderní. Jo, na chřipku, tam je třeba hodně hliníku, pak je problém s rtutí. No a vlastně to jsem se k tomu dostala až ke konci, ale to nebudu teď k tomu skákat, že se věnuji i přírodní medicíně, která se vlastně zabývá chylací těžkých kovů. No a vlastně to jsem zjistila až úplně na konci, první jsem na to šla přes tu výživu. No, takže jsem začala měnit tu výživu a ono samozřejmě, jak ty buňky dostanou strašný nával antioxidantů a všech těchto těch věcí ze syrové stravy, tak ty buňky se zocelí a vlastně
ty autoimunitní reakce se zmenší a zároveň to tělo začne fungovat. Takže já, i když mám pořád autoimunitu, protože pořád mám v sobě ještě pár těžkých kovů, bohužel, tak snažím se to jako za sebe dostat, protože jsem to zjistila až na konci, tak pořád ta výživa je na té úrovni, že mě to tělo víceméně slouží mnohem líp, jak jste viděli na té fotce, než dřív. No a takže jsem přidávala více ovoce a zeleniny a zjistila jsem, pak jsem zkoušela i různě kombinovat potraviny, nekombinovat potraviny a tak podobně, až jsem zjistila, že je dobrý se hlavně poslouchat sám. Ano, na začátku je super zkoušet nějaký styly, abyste si uvědomili nějaký záchytný body, ale ve finále já jsem zjistila, že třeba ano, určitě kombinace potravin je přínosná, ale mě někdy tak komplikuje život, že já si radši dám něco raw i zmixovaný a dám si takovou porci, která mýmu tělu vyhovuje, že je mi na tom skoro líp, než kdybych to zkombinovala a přijedla by se, protože třeba mám chuť na něco, co je špatně zkombinovaný, jo, nebo tak. Ale samozřejmě, jakoby každý jsme jiný, někdo třeba má rád si to takhle kombinovat. No a co bych doporučila k tomu dál je, že abyste nepřicházeli, pokud nemáte nějakou těžkou chorobu, jako je rakovina nebo podobně, abyste nepřicházeli ze dne na den. Abyste prostě přišli postupně, jak jsem říkala, zařadit třeba tu snídaní, že si ji dáte syrovou v podobě green smoothie a opravdu velký. Když si nedáte velkou, budete mít hlad za chvíli. Takže velkou green smoothie, k tomu si třeba ještě zbalit avokádo a banán do kapsy, abyste měli vždycky něco při sobě a vydržet až do oběda. Protáhne se vám trošku jakoby půstík a uvidíte, že když to budete dělat měsíc a pak za měsíc si dáte třeba oblíbenou koblihu nebo co jste měli rádi, tak zjistíte, že teda jako efekt je takovej, že vlastně vám to je spíš ku škodě, ta vařená strava, než ku prospěchu. Tím neříkám, že vařená strava je a priori špatně. Spíš se jedná o typ stravy ve vařené podobě, který konzumujeme. Takže to aspoň trošku k té syrovce. Teď jsem teda, jak jsem říkala, na cestě 13 let k té syrové stravě. To znamená, že já už se víceméně z 99% pohybuju na této stravě. Nicméně není to jakoby odpověď na všechno. Jak jsem říkala, je potřeba i řešit těžký kovy, je potřeba řešit i psychiku, ale ono se to všechno propojuje. Takže když vyživíte to tělo antioxidanty, tak oni ty lidi většinou mají menší deprese a jiné věci, protože samozřejmě to tělo, když má výživu, tak mu nechybí jako magnézium, B6 a podobně a ty lidi přestanou mít ty deprese. Takže paradoxně, to, co je psychický problém, je většinou nutriční problém a to, co je fyzický, je často obráceně na té fyzické úrovni. Teď jsem se úplně zasekla. Prostě obrácený. No a co bych ještě k tomu řekla? Takže jinými slovy prostě vyživovat to tělo a zároveň ho lehce čistit. Jako čistit? Já používám určitě aloe vera, která je důležitá pro chylaci těch těžkých kovů. K tomu je dobrý taky koriandr a jiný tyhle ty typy látek, který vlastně můžete mít i v syntetické podobě od doktora, ale doktoři vám to předepíšou, až když máte otravu třeba z nějaký továrny nebo něco takového. V malém množství to ani není nalezitelné, protože to máme v kloubech, v tkáních a není to vyplavený do krve. Nicméně já dělám i metodu přírodní medicíny Darkfield a metodu z kapky krve, což je vlastně, že v krvi vidíte těžký kovy, plísně a jiné věci. Proč těžký kovy? Těžký kovy je problém k tomu, že vlastně, když máme v sobě těžký kovy, nejenže blokujou absorpci minerálů, ale zároveň oni na sebe nabalou další problém, jako jsou plísně, paraziti a podobně, o kterých doktoři často nechtějí vůbec ani slyšet. A oni ani v té krvi nevidí. To je vlastně příklad, proč některé doplňky stravy, klasický z lékárny, když máme multivitamíny, tak oni nám sice kulujou v krvi, oni to zjistí pěkně v krvi, ale ty buňky to vůbec nevyužijou. No a zase naopak tyhle ty sajrajty, když to tak řeknu, nám kulujou ne v té krvi vždycky a oni doktoři je nevidí, pokud jako na to nepřijdou nějak konkrétně. Takže v podstatě ano, podle mě je to naprosto reálná věc, tím neříkám, že každý alternativní doktor to dělá správně, ale nebudu to tak dál rozebírat, nechci nikomu brát jako biznis, ale rozhodně si myslím, že si dejte pozor na to, za kým jdete a musí vám sednout nejenom osobnosti, ale koukejte na to, kde má výsledky. To znamená, když má výsledky většinou
aspoň trochu ví, co dělá. Já neříkám, že vím vždycky, co dělám, každopádně ty výsledky mám jak na sobě, tak na svých klientech. Třeba i zajímavý a můj největší úspěch, bych řekla, je autistický kluk, kterýmu, když jsem vlastně změnila jídelníček, vyživila jsem ho opravdu natvrdo a on opravdu spolupracoval, což je zajímavý, protože ty autistické děti většinou neradí mění jídelníček, tak začal mluvit na mý narozeniny. Takže pro mě je to velký pokrok dopředu a určitě, a tam právě je to zakovení organismu, takže my děláme chelaci, on naštěstí už na nějakém programu byl a zároveň to dítě začne mít víc energie ve smyslu, že je klidnější, protože oni ty autistické děti vlastně se projevují takhle divně kvůli tomu, protože oni neumí vyjádřit to, co v nich je. A to, co je v nás, jde i na venek a v obráceně. Takže pokud máme střeva v pořádku, tam se třeba tvoří hodně serotoninu, tak se nám dobře spí, jsme méně podráždění, no a samozřejmě potom líp komunikujeme s ostatníma a všechno se to na sebe nabaluje. Proto já jakoby nejsem sice expert na psychologii nebo na ezoteriku nebo takový tenhle ten spirituální svět, nicméně vnímám to, že to je naprosto propojený, protože když máte dobrou fyzickou kondici, tak většinou ten člověk většinou je na tom dobře i emočně. Nicméně není to vždycky pravidlo, protože někdo vypadá dobře a prostě je úplně špatně na tom psychicky. No, takže určitě se podívá na to, co jí a podle toho většinou to posoudíte. Další věc je, když za někým jdete o radu, snažte se, ať je to delší dobu, co je na tom daném směru nebo na té dané radě, protože mnoho lidí, tak jako i já, jsem byla jako zapálená, chtěla jsem to každému říct a zjistila jsem, že není to prostě pro každého a ten člověk si musí přijít pro radu, protože každý jsme někde jinde a když já vám tady dám všeobecné rady, tak budu ráda, když si z toho něco odnesete, nicméně vy sami si to musíte potom doma aplikovat na sebe, kde vy jste, protože jak říkám, pro někoho je dobrý změnit snídaní, pro někoho je dobrý změnit večeři a pro někoho je prostě dobrý, že změní se kompletně a přijde třeba na roh. A někdo se nezmění vůbec, třeba zařadí jenom celý potraviny, kvalitnější potraviny a taky mu to udělá dobře. Jo? Takže chce to prostě si najít ten svůj vlastní směr a co vy můžete v tu danou chvíli změnit pro sebe. Pokud jste na tu změnu připravený samozřejmě a chcete jí. No a teď bych se ještě chtěla dostat k dalšímu tématu a to je teda ten ženský cyklus, protože jenom taková kuriozita, já jsem teda nebyla na tom jenom takhle špatně, ale já jsem zároveň měla problém s cyklem, kdy vlastně já jsem vysadila antikoncepci a vlastně jsem 2 roky nemenstruovala. Takže co jsem začala dělat? Samozřejmě mi chtěli dát vyvolávací injekce, blablabla, což mi jednu dali, bohužel, ale nic nepomáhalo. Do toho jsem právě ještě jedla alternativně, takže všichni do mě rejpali, že jo, v tu chvíli, ale zjistili, že vlastně já, když jsem dala, a to jsem tady nezmínila, 3x za těch 13 let, v té době po prvním vlastně dlouhým půstu na vodě, se mi rozjela menstruace. To znamená, já jsem dala 21 dnů na vodě, což není jako návod, co máte dělat vy, ale mě to tenkrát pomohlo a určitě doporučuji supervizi, pokud jakoby nevíte, co děláte a měli byste být aspoň delší dobu na nějaký lehcí stravě, protože je to náročné na psychiku, zejména ta potom ta takzvaná návratovka. Ale o tom se tady nechci moc zmiňovat, protože si myslím, že to je velice senzitivní téma. Nicméně mě to pomohlo vrátit menstruaci, takže to, co by mi mělo jak takzvaně sebrat menstruaci, tak jsem mi vrátilo. No a vlastně, co se stalo, je, že to mi tělo začalo vylučovat ty toxiny, které v tom byly jako uložený a začalo mít víc a víc pravidelný cyklus, který jsem neměla nikdy do té doby. Vlastně z toho důvodu mi tenkrát dali antikoncepci, ne vůbec kvůli ochraně, ale kvůli tomu, aby mi srovnali ten cyklus. No a já jsem potom začala se zajímat ještě o stravu i po tomhle té stránce, samozřejmě je spousta bylin, který na nás působí jako kontry, hel, žebříček a tak, to si určitě najdete. Další věc je, že můžete využít i semínka, který jedny jsou spíš estrogenní, jedny jsou spíš progesteronový. Takže ty si můžete taky najít, je určitě spoustu věcí na internetu, já vám to klidně můžu říct, ale v podstatě jedná se o to, že třeba lněný semínko je víc estrogenní, a třeba slunečnice zase spíš progesteronový. Je to zejména kvůli tomu, že tam jsou různý minerály, jako jsou zinek, pak jsou tam i vitamíny a jiný a ono to má vliv, když to děláte dlouhodobě na ten cyklus. Takže třeba v první fázi vy děláte jedny semínka, v druhé fázi druhý semínka. Co taky považuji za strašně důležitý pro ženy, je avokádo a kokos. Tyto dvě
tyto dvě potraviny mají vliv na nás takovej, že oni vlastně podporují krásný ženský cyklus a vůbec steroly v těle, což je vlastně zapříčiněný, proč máme cyklus. Takže já doporučuji určitě jíst pravidelně kokosový máslo nebo i kokos, já jsem i na ty celé potraviny, jo? Samozřejmě, když to člověk umí využít. To je další věc, to ještě teda odbočím. Ne každý máme čistý střevo. A to je, bych řekla, dost velký problém. Tamhle sedí paní doktorka, která měla lázně cherubín, která čistila střevo. A ona vlastně dělala to tak, že vlastně vodou to vyplachovala, pak se tam znova usidlovala mikroflora a tak podobně. Nicméně ona to samozřejmě vyplachuje jenom tlustý a my potřebujeme i to tenký vyčistit. A to trvá chvíli a samozřejmě ty pusty jsou na to nejlepší. I kdybyste dělali jenom džusový, to znamená, že džusujete, musíte dostatek, abyste měli dostatek energie a zejména zeleninu v našem prostředí, v našem podnebí, nejenom ovoce. No, co já dělám, že já se stravu hodně sezónně, takže třeba citrusy bych nedoporučila fakt výjimečně v zimě, jo, protože pro nás prostě nejsou dobrý. No a vlastně postupně, jak jsem přišla na tu živou stravu, tak ono se to postupně čistilo a to je důvod, proč vlastně ta moje psychika i vlastně to fyzické zdraví šlo nahoru a dolů, protože ono to jde v takových jako kaskádách. Takže třeba člověk může být i lehce unavenější, podrážděnější, nebo může mít vyrážky, nebo může mít takzvaný chřipičky. A to z toho důvodu, protože vlastně to tělo nestíhá tak rychle to detoxikovat. Takže je to dobrý třeba zpomalit, buď něčím vařeným, zdravým, jako kvínoa, nebo tak, nebo nějaký salát vařený, to znamená třeba brokolice, prostě jiný kořenová zelenina, a nebo něco tučnějšího, jako je avokádo, a nemusí to ani vařit, jo. A tím se to trošku zbrzdí a zároveň vlastně musíte ale do toho jít znova, aby to jako šlo dál, že vám to jenom ukazuje, že něco v sobě máte. Ten důvod, proč to říkám, je, že ono to mnoho lidí vystraší, když začnou jíst zdravě, že najednou jsou jako na tom vlastně hůř. Ono na začátku jste na tom většinou vždycky líp a pak to jako jde dolů. No a to je, když si tohle člověk uvědomí, tak se začne ty svý detoxikační periody udělat tak, aby na to měl jako energii a i mentální rozpoložení a ono se to zlepší časem, jo. Ale prostě chce to tu pevnou vůli a trošku jako nepolevit, ale samozřejmě, když to trvá moc dlouho, tak to není detox. Tak je to opravdu, že jste něco chytli, jo. Takže odsud pocud. No a pak bych chtěla ještě říct docela zajímavou věc, co jsem teda udělala, když se vrátím zpětně k tomu, k té výživě, co se týče menstruačního cyklu, tak nejenom výživa mi pomohla, ale samozřejmě to, že jsem vysadila antikoncepci, řeknu to natvrdo. Jo, takže nechci nikomu brát iluze, ale já si myslím, že pokud máte stálý partnery, což si myslím, že je i hezčí pro ten vztah, tak já používám Babycom, což je vlastně takový přístroj, který Babycom je teda nejdražší z nich, ale můžete mít i jiný, který vlastně vám hlídá cyklus tak, že to má stejnou tu hodnotu, nevím, jak se jmenuje, že vlastně ten Pearl Index, jestli to říkám dobře, který vlastně ukazuje, že má to stejnou hodnotu jako třeba prezervativ, jo? Takže v podstatě ochrana tam sice není, ale spolehlivost, že vám to řekne, kdy můžete a kdy ne, kdy se musíte chránit, je přesná mnohem větší, než když si dáte na internetu plodný a neplodný dny. Ale tahle strava, ona mi naučila pracovat s tím svým tělem, takže já už kolikrát ani ten počítač nepotřebuju a prostě to vím, protože jsem začala vnímat to svý tělo a i ta strava mi to ukázala, ale to se těžko takhle narychlo vám tady vysvětlí, jako co byly ty symptomy, nebo co mě to ukázalo. To když tak musím potom osobnosti vás naučit. No a takže to je k tomu přístroji, jsou i levnější formy, jako je Pearl, to je ta nejlevnější, pak je myslím Ladycomb a ještě možná jsou nějaký. Já, kdybyste chtěli, tak tohle je přímo Babycomb, který doporučuje i Margit Simáková, kterou taky mám moc ráda, co týče výživy. No a myslím si, že to je určitě dobrá alternativa. Co se týče čistoty v podobu periody, tak můžete užívat buď takový kalíšky, anebo samozřejmě v biologické formě nějaký vložky a tak podobně. No, samozřejmě proč tyhle ty formy, protože je spousta zase negativní doporu, když v sobě máme ještě v době, když jakoby jsme otevřený, když tam prostě zavádíme nějaké nečistoty, tak si myslím, že nebo toxiny, tak je rozhodně lepší volit nějakou takovouhle formu. Nicméně ne každému třeba sedí ten kalíšek, takže je to prostě individuální. No a co ještě k tomu bych chtěla říct je, že určitě když se naučíte to svý tělo vnímat, tak zjistíte, to se právě stalo mně, že mně se ten můj cyklus rovná podle lunárního měsíce doslova. Takže v podstatě, když je novoluní, tak mám, že
teď mám výpadek. Mám menstruaci a při ovulaci mám při hlavním celým měsíci. No a tohle, když zjistíte, tak je to pro vás docela šok, protože ono se to i mění v průběhu toho, jak se trošku mění, že je krátkodennost, rovnodennost a pak máme takový ty cykly, co jsou v létě, co jsou v zimě, když vlastně je silnější ten měsíc, tak ono mi to i hejbe s tou menstruací. A upozorňuji, že já teda nejím žádný živočišní výrobky, ale nemyslím si, že to je jenom tím. Myslím si, že to je opravdu tím, že prostě to tělo je vyčištěné a reaguje na to. No a v poslední řadě, a to je nejdůležitější, bych chtěla mluvit o kvalitě při menstruaci. To znamená, že já jsem byla taková, že já jsem omdlívala, nebudu ani zavádět do detailu, prostě je opravdu špatný při té menstruaci. A dopadlo to tak, že vlastně jako mám velice bezbolestnou menstruaci a je to kvůli tomu, protože vlastně to tělo je víceméně pročištěné. Pořád jí mám, jsou i takový takzvaný vitariánky, což je jako ten název pro to, že jíte syrově, ale není to podstatný, je, že oni mají třeba už jenom ovulaci a nemají menstruaci, protože jsou jakoby tak čistí. Já si nejsem úplně jistá, co je správně, nicméně vím, že ty lidi mají i děti. Takže asi to něco do sebe má, že to není potřeba mít vyloženě menstruaci, aby jsme otěhotněli. Spíš určitě tu ovulaci. A to samozřejmě zjistíte na tom přístroji, nebo prostě když se začnete trochu znát, tak poznáte, kdy ovulujete. No a jak jsem toho docílila je, že v první řadě, když jsem vysadila mlíko a lepek, tak to byla alfa omega, proč mi přestaly mý bolesti. Já doporučuji klientům vždycky to udělat tak, abyste vysadili třeba na měsíc lepek a pak ho zařadili. A to sami udělali třeba s mlíkem. A vy sami uvidíte, jestli jste potom nadmutý nebo jiný věci, no tak asi vám ta potravina úplně nesedí. Jo, takže to jsou takové všeobecné rady, které já doporučuji dělat si u každé potraviny, pokud máte nějaké podezření. No a koukám ještě, jestli tady něco je zajímavého, co bych vám takhle ještě mohla k tomu dát. Jo, a taky předmenstruační syndromy, takový ty podrážděnost a tak, ty taky byly rozhodně úplně menší, nebyly vůbec žádný. Samozřejmě i to trochu závisí jenom takovou pro zajímavost. Já, jakož mám starého partnera, tak my, když jsme od sebe odjeli, tak možná je to ta epigenetika nebo co, prostě ta moje myšlenka vlastně byla tak silná, že já jsem jako přestala menstruovat na chvíli, protože jsem byla bez toho partnera. Ono se to pak zase vrátilo, zase když on přijel, tak se zase posunulo, jo. Je to, nevím, neumím to vysvětlit, jenom to říkám jako svůj prostě příběh, je to zajímavý, že se mi to stalo několikrát po sobě, jak jsme odjížděli a stížděli se k sobě. Takže to je takhle. Já si myslím, že teďko bychom, jo, ještě tady bych chtěla poděkovat Bioorganika, což já jsem hodně pro tu bio, která mě vlastně nalíčila, tak jsem slíbila, že jim udělám takovou prezentaci. Je to mlčikoná paní Edita, se jmenuje. A samozřejmě děkuji České spořitelně, která ačkoliv je mainstreamová, tak ona mi ukázala tu cestu, že rozhodně je možný jít i alternativu v mainstreamu. A to jsem chtěla ještě potom doplnit tím, že já se vlastně věnuju multilevelovému marketingu, který jsem nikdy nechtěla se věnovat, ale je to kvůli tomu, protože když jsem pracovala v čínské medicíně, tak jsem zjistila, že mnoho lidí chce odpověď v prášku nebo napíchají jehličky a dost. A moc lidí se nechtělo měnit. A já vím, že když se nezmění dostatečně pro tu jejich tělo, tak ty odpovědi tam nebudou. A pak mi to, když tak řeknu, hodí na hlavu. Takže jsem hledala něco, co zabere mimo to a já jsem našla úplně náhodou Nuskin, kdy vlastně to je, tamhle sedí paní doktorka, která vlastně několikrát mi ten Nuskin prošel kolem mě a já jsem říkala, ne. A ona mě naměřila a zjistila jsem, že mám super vysoké hodnoty antioxidantů 96 000 ze 100. A vlastně ostatní, kteří jsou na tom špatně, tak jako super špatně, tak třeba mají i 12 000, 24 000 a ty prostě mají sklony k depresím a k civilizačním chorobám a tak podobně. Většina civilizace je v okolo 40-50 000, jenom abyste věděli, co se tak pohybuje mezi populací. Takže tady vidíte, proč možná máme větší sklony k těm civilizačním chorobám. Jo? Jinak je to odkoupený přístroj, který je dostal Nobelovu cenu, ta metoda, a zároveň je to odkoupený přístroj od Centra pro rakovinu, takže rozhodně to není nějaký šmejt, ale prostě mě to přesvědčilo o tom, že minimálně se na to chci podívat. No a šla jsem vlastně na ty prezentace a tam jsem se samozřejmě trochu do toho nípala, protože já jsem takový nípal to samý s tou stravou, já jsem to chtěla vyvrátit a tím, jak jsem to vyvracela, tak jsem se vlastně našla. Tak já jsem chtěla vyvrátit i tu značku, říkám, nejsem si jistá, ale byla bych ráda, kdyby něco takového bylo. Tak jsem se tam šla podívat, no a říkám, prosím vás, a je tady někdo, kdo třeba měl i nějaké choroby a nějak si tím prostě pomohl, bez toho, aniž by změnil stravu. Protože to bylo pro mě poslední, jestli to je jenom jako
výživa nebo to. No a oni ty doplňky jsou na bázi toho, že to je extrakt z brokolice, z grepovej semínek a tak podobně. Takže jsou to prostě věci jako na přírodní bázi. Sice to není bio, řeknu to na rovinu, což mě trošičku jako mrzí, ale já to řeknu na rovinu, většina lidí nechce bio, pokud nejsou už jako zasvěcený, nebo jak to říct. Jo. Takže pro ty takzvaný mainstream lidi je to určitě pozitivní, když si vemu takovouhle věc, protože ty hodnoty jim jdou nahoru a oni se cítí. Byli tam lidi, kteří vlastně změnili se depresi, kteří šli nahoru a zároveň, a to mě nejvíc překvapilo, protože to je vlastně i můj příběh, oni měli lepší Hashimoto štítnou žlázu. To znamená, že se jim srovnala štítná žláza, je to na nich vidět, protože jsem viděla fotky před i po, který mi to tam vyloženě ukazovali. Takže na ty civilizační choroby je to opravdu super. Samozřejmě můj názor je takový, že by se to mělo kombinovat vždycky ještě se stravou. Ale rozhodně na těch lidech je vidět změna a pozitivní, třeba vysadili prášky a tak podobně. Takže to jenom tak jako ve zkratce, kdybyste měli zájem i o tohle, tak vám paní doktorka k tomu něco řekne, protože já jsem teprve základní ucho v té firmě, ale každopádně můj sen je takovej, proč multilevel, já bych normálně do toho nešla, ale z toho důvodu, že já mám i sen mít vlastní kliniku jednou, protože prostě to, co dělám, vím, že má efekt a to je takový můj sen. No takže kdybyste mě chtěli podpořit, tak budu ráda, když se mnou půjdete, anebo když třeba by vás zajímalo to pro někoho jiného, tak taky. Nicméně. Myslím, že bych ještě ráda udělala čtvrthodinkový prostor na nějaký dotazy, protože ty jsou vždycky. Tak jestli můžu teda poprosit, jestli někdo má dotazy vůbec. Budete asi překvapeni, já piju destilku. A to z toho důvodu, teda nepiju ji dogmaticky, protože ne vždycky to stíhám, ale mám doma destilátor a vlastně si destiluju vodu s tím, že já do toho šťavním ty zelené potraviny. Takže minerály tam mám, ale nemyslím si, že takhle. Když to prodávám s Amerikou, naše voda je furt na tom líp. Nemáme tam ani fluoride a tyhle ty přidávané teda, jo. Ale je tam prostě z těch pesticidů a tak podobně. Bohužel, nemyslím si, že naše voda je pořád ta nejlepší, ale myslím si, že se ještě dá pít. Co si myslím, že jsou lepší, jsou studánky. Je určitě e-studánky.cz, tam je portál, kde si můžete najít studánky. Samozřejmě studánka a studánka, jo? Zase si trošku něco o tom zjistit. Já se domnívám, že co se týče plastových lahví, tak já jsem třeba i patronka vody Fromin, protože tam má nejnižší minerály, co se týče těch plastových lahví. A samozřejmě, když to jde ve skle, tak je to lepší ve skle. Jo, to je vždycky jasný. No, ale destilka, já myslím, že je výborná, protože ona totiž je negativně nabitá. A my jsme negativně nabitý bytosti. A pozitivně nabitý jsou vlastně tyhle ty všechny nečistoty v nás a vlastně ta destilka to vyplavuje. Ale je potřeba mít dostatek minerálu a to je to, co většina lidí si řekne, že budu pít destilku a umřu na minerálovou deficienci. Což si myslím, že je naprosto mimo, ale je samozřejmě pravda, že pokud jí jenom kyselé a klasickou komerci a k tomu piju destilku, tak to asi není ideální případ. Jo? Takže je to zase člověk od člověka. Mě vyhovuje destilka, protože já prostě jim od rána večera zeleninu a ovoce, takže jakoby tam není a ještě si džusuju. Jo, takže asi tak, ale jak říkám, to, co je pro mě odpověď, třeba není pro vás, jo, ale rozhodně minimálně studánková, kvalitní studánka je určitě dobrá. Takže to je taky zajímavý, já většinou ne, ale třeba v zimě, proč ne, udělám si klidně buď takzvaný santý, což je vlastně, protože jak mám tu destilku, tak ono to vyteče a vlastně do toho si přidám, ať už je to rojboš, anebo bylinkový čaje, přidám si do toho buď rozmixovaný datle, nebo já i občas nejsem úplně 100% a dám sem javorový sirup, jo, ale prostě jsou to jako furt jako dobrý potraviny. No a taky mám rád, když si do toho rozmixovávají houby, jako rejši a takovýhle, protože oni jsou podporují imunitu zejména v zimě, oni modulují ji. Takže tak, a ještě teda nějakou k tomu otázku? Jo? Chcete ještě teda nějakou? Ještě jenom zajímavost teď mě napadla, když máme ovoce zeleninu a je se stříkaná, tak tam není problém jenom jako té chemie, ale tam je problém toho, že ona se jako zalepí, ta potravina, a nepřijímá ty minerály a vitaminy tak, jak by měla. Takže my vlastně dostáváme do sebe nejenže hodně chemie, což dělá další neplechu, ale zároveň nedostatek té výživy. Proto dneska ta monokultura, kterou máme dneska, když se podíváte na brokolici dnes a 30 let zpátky nebo před válkou, je to úplně někde jinde výživově a je to stejná brokolice, takzvaně stejná. Jo, takže i z toho důvodu. Já jsem gurma, to jsem tady nedopověděla, takže já si k večeři většinou, když mám čas, tak já mám hodně vybavenou kuchyň, tak jako někdo má sporák a tak já mám v podstatě dehydrátor, mixér, spirulizer, to je na špagáty, takže dáte tam cuketu, nebo sladkou bramboru, nebo
prostě co máte tady řepu, projedete a vyjedou vám špagety a můžete to buď vohřát, anebo zasyrovat. Je to podle mě docela úžasná věc. Aspoň jako na estetiku je to chutná, prostě mě vždycky chutná, že jsem si vybírala třeba já chci kolínka, nebo chci mašličky a to ostatní mi třeba nechutnalo z těch těstovin. No, tak něco podobného má tenhle spirulizer efekt. Pořád je to ta zelenina, ale prostě chutná to trošku jinak, když to má jiný tvar. No, takže na to používám, pak si na to dělám buď oříškový, nebo kokosový, nebo jenom jednoduchý bylinkový dipy, pesta a tak podobně. Podle toho, jak se cítím, no a mám ráda i pici, a ty si vlastně dělám z rozmixovaných semínek, ty si nechám vysušit, no a na to si dělám rozmixovaný třeba buď rajčata, anebo papriky a vlastně přidám si tam nějakou to sladidlo, ať už je to datle nebo něco jiného, medvědí česnek a jiný bylinky a vlastně to si to tím potřu a ozdobím si to barevnou zeleninou. Moje rada je, vždycky džusujte a dávejte do sebe hodně, hodně listnatý zeleniny, zejména teda ty divoký, pokud je to možný, a samozřejmě i zelených potravin jako takových. No a k tomu minimálně v podobu týdně, ideálně i denně, veškerý barvy. Protože každá barva má trošku jinou nutriční hodnotu. Jo, takže si vlastně dělám takovýhle různý pochutiny. No a když mám chuť, ale já přiznám si tu čokoládu, já tady jsem snědla za poslední dobu nejvíc dortíku, co jsem kdy jedla, protože máme promo akci na sladkosti. Ale jinak moc, já jsem spíš na slaný chutě, jo, ale to je jakoby já. Nicméně je dobrý ta raw čokoláda, ona trošku nabuzuje, ale ona není 100% raw, ona je jako, není teplně, jak se to říká, zahřátá, ale není úplně 100% raw. Tak není pražená, takhle to je správně. Nicméně existují dvě natrou, které jsou úplně raw a ty mají vyloženě efekt, že když má někdo adrenálový nedostatek, takže třeba usíná, tak najednou ta čokoláda ho vyhodí nahoru. Jo? A to nejsem si jistá, že to je vždycky dobrý to dělat pořád, protože furt je to stimulant, takže jako rozumně. Navíc já trošku mám potom jakoby ne vložně jako zácpu, ale prostě jakoby nesmím se jí přejíst moc, protože mi to prostě nesedí. Nicméně, co já dělám, když teda chcete čokoládový recept, tak jednak palačinky z toho dělám, čokoládový, ale jednak taky dělám zmrzliny a dipy. Takže co já dělám je, že buď můžete mít klasickou čokoládu, tu řeknu ještě za chvíli, a nebo si dělám takovou odlehčenou, že rozmixuju banán, datle, vanilku, někdy chili, nebo co mi tak jako chutná, v tom někdy mátu, a přidám kakaovojí boby jako v prášku. Zamixuju, kolik chci těch bobů, protože samozřejmě někdy chci víc hořkou, někdy míň. A buď si do toho máčím třešně, nebo si to dám jenom takhle a dám si to ještě chia semínka. No a co si dělám, jakoby, že si to taky můžu rozprostřít a vysušit a mám z toho palačinku, do který zaloduju třeba jahody nebo tak a mám to po ránu. Moje oblíbená verze je rozmixovaný banány, k tomu lněný semínko, ačkoliv to zní velice jednoduše, tak to má takový lívanečky, když to necháte usušit do rána. A vlastně na to si dám většinou nějaký bobule, ať už maliny nebo jiné věci s kokosem a z datlí, rozmixuju a mám výbornou marmeládu na to. Jo, ale to jsou mý chutě, já nevím, jestli by vám to jako zaujalo. Nicméně, komu jsem to nabízela, tak mu to hodně chutnalo, takže asi tak. No a ještě teda nějaký dotaz byste chtěli? Já se přiznám, že já jsem takovou trošku ignorant a furt mě honí ty chutě takovým tím stylem, kterým já chci. Takže to moc jako neměním v zimě, v létě a tak podobně, protože já jsem spíš na těch uzemněnější potravinách, to znamená ne tolik ovoce, a spíš si držím ty zelený stravy. A k tomu prostě všechny druhy zeleniny, takže nesladká zelenina jako rajčata, cukety, okurky a tak podobně, kořenová zelenina, ale tu jim více méně v zimě, protože kořenová zelenina, ona mě dodává vlastně ty cukry v zimě. Pak taky jablka a hrušky se tam dají, protože ty se dají uskladnit, ale co se týče ovoce jako takového tropického, je spíš lepší v létě. Samozřejmě, když je v létě sezóna rajčat, třešní, meruněk a tak, no tak to je jasný, že jo, to jsem i kolikrát celý den jenom na tom. Prostě když je sezóna třešní, tak většinou jim jenom třešně. Ale to je, jako samozřejmě to nedělám celou dobu, že jo, ale prostě tak mi to chutná, no a to se samozřejmě očistím. Ta váha se trochu srovná, ale ona zase potom, že jo, jak si dáte sůl a tak se zase vyrovná všechno. V dlouhodobém měřítku mě ta váha se drží plus minus stejně, jo. Někdy, když jsem ve stresu, tak třeba jim víc dortíku, ale ta váha se už jakoby drží, jakmile jste na té svý váze. A to právě, že se děje u té syrové stravy, že když někdo hodně podvyživený, tak on jde nahoru a když je zase obrácený, tak jde dolů. To hodně podvyživený může se stát i u takzvaně objemnějšího člověka, protože i ten je většinou podvyživený. Takže on jde maličko třeba nahoru, ale pak jde dolů. Jo, takže on jde třeba během 14 dnů trošičku se to drží, nebo jde o 2 kila nahoru, jsem zažila o 5 a pak jenom šusem dolů.
Jo, zhruba půl kila denně je to u těch silnějších lidí, pokud mají nějaký problémy. No a co se týče ochlazujících potravin, to je právě to, co jsem tady zmiňovala u té čínské medicíny, tam jsem měla vždycky s tím trošku problém, zejména s tou jednou kolegyní, protože ta jenom čínská medicína, moje šéfka, ta byla úplně super, ta vlastně k tomu přistupovala, takže každému je potřeba něco jiného, takže někomu třeba je potřeba čínská medicína, kdy má někdo rakovinu, tak by mu radši doporučila mít džusování. Jo, a takhle by to mělo být. A to je vlastně i to, co chybí bohužel v roztravě, že mnoho lidí je jako roztrava a nic jiného. A oni potřebují mít široký spektrum. Jako já jsem pochopila, že i ty těžký kovy mají vliv, že i určitě akupunktura, i v něčem i ta medicína je dobrá, třeba zejména v první pomoci a tak podobně. No a v těch ochlazujících potravinách, já jsem občas jako to řešila, a když jsem řešila hodně, třeba citrusama, tak se mi stalo to, že jsem dostala záněm močáku, protože jsem tak moc jakoby pila pomerančový džus v zimě, že mi to podráždil močák a to já na to vůbec netrpím. Jo, takže je potřeba si to hlídat, aby to jako vaše tělo zvládalo, ale vesměs citrusy hodně nejenom, že jsou ochlazující, ale oni zároveň hodně jakoby dráždí, detoxikují to tělo. A když to přeženete moc rychle, tak to tělo to nezvládá. A to je ze vším, že jo? To není jenom jako se syrovou stravou. Prostě když to přepísknete s nějakou potravinou ve velkém, to o tom mluvil Havlíček, který vlastně říkal, že prostě ty intolerance vznikají zejména z toho, že se přežíráme nějakým druhem potravy. To znamená, buď někdo pije furt mléční výrobky a pak z toho má prostě mléční intolerance, ale zároveň já to říkám na rovinu, já si myslím, že to i dost vzniká z vakcín, protože tam jsou různý izoláty, proteinové izoláty ve vakcínách, ať už včelí, nebo laktóza, nebo jiný tyhle, to si musíte zjistit sami, ale určitě to tam je, bohužel. No a s těm ochlazujícím potravinám, ochlazující potraviny podle mě jsou ochlazující pro člověka, který přechází, protože zhruba za 2 roky, co jsem na té syrové stravě, se to otočilo a i když jsem měla štítnou žlázu zpomalenou, to znamená spíš jako zimou živou, tak najednou nemám problém vůbec zimně. Jo, ale to je, protože ta termoregulace u toho zdravého člověka je mnohem lepší, než u toho klasicky se stravujícího člověka, a to je zejména dokázaný tím, že prostě ty veteráni kolikrát chodí v šortkách. Jo, samozřejmě je to ruku v ruce, ale oni prostě mají tak dobrou termoregulaci, že oni jim nevadí ani chodit v šortkách, protože prostě to tělo funguje nějakým jakoby jiným způsobem, nebo jak to říct, prostě funguje maličko jinak. No, ale rozhodně, pokud jako se bojíte, tak doporučuji lidem udělat si třeba dýňovou polívku a do toho si postrouhat syrovou mrkev. Takže vy máte teplou polívku, ale zároveň do toho máte něco syrového. No a co doporučuji úplně nejvíc je, že ono to nemusí být teplý jídlo. Ono stačí, když budete mít teplý nápoje. Takže třeba různý toniky, kafe teda úplně asi není nejlepší, ale budiš. Já doporučuji spíš jako čaje, samozřejmě ty santý, že jo. No, co se týče kafe, tak pozor na to, když je toto rozpustní, tam hodně hliníku, jo. Takže chcete nějaký kvalitnější kafe a omezeně, furt je to stimulant, jo. Takže odsuď pocuď. Já jsem jednou časem jela furt na kafe. No, ale když budete mít zelený potraviny, jako green smoothie a šťávy ze zeleniny, tak vy vůbec to kafe nepotřebujete, to vám řeknu na rovinu. A hodně lidí, kteří na tom bylo a pilo ty zelený potraviny, tak oni potom mi říkali, že cítí jako hliněnou pusu. A to je kvůli tomu, že on se začne mít senzitivitu na ten hliník v tom rozpustném kafe, jo. Takže taková zajímavost. No, ale takže teplý nápoje určitě i klidně polívky, nějaký vývary a tak, pokud možno ne z bujonu, dělejte si domácí doma, jo. A třeba to takhle kombinovat syrová vařená, třeba salát a na to si dáte sladkou bramboru. Jo, myslím, že je mnohem líp stravitelná než klasická brambora, ale to si musíte sami nastudovat. A už je time out. Tak já se když tak s váma teda loučím, moc vám děkuji za pozornost, že jste to se mnou vydrželi, bylo to takový trošku spatra. Nicméně budu rád, když se mě ještě na něco budete klidně chtít zeptat, tak klidně se ptejte. Kdybyste chtěli něco ohledně Nuskinu, tak doporučuji paní doktorku, protože ta je na to větší odborník než já, ona je v té společnosti 5 let, takže tak asi. Moc vám děkuji za pozornost a přeji teda krásný zbytek večera. Naschledanou.